Ahoj lidi. Vítám vás u nového videa. Dneska vám ukážu, jak si budu trhat zub. A pamatujte si, jak jsem vyložila to video s tím zubem? Jo, to vyšlo úplně super. Takže, a dneska si budu trhat novej, protože když jsem si ho vytrhla, tak se mi kejval ještě jeden, tak jsem si ho chtěla vytrhnout, aby jsem měla hodně many, víte, chci být bohatá. Takže ukážu vám to, ukážu vám ten zub, když si ho vytrhnu, takže jdeme na to. Lidi, takže mám ho vytrhnutý, vypadá to takhle, já jsem si to umyla, tak jestli něco. A dělám to ve stejný den, když jsem uděláte ten zub. Takže mám ho takhle, vyšlo to takhle, počkejte. Takhle. Dobrý zub. Pro dobrý lidi. Takže čekám vás u nového videa.